Čau lidi, vítám vás u dnešního videa z Minecraftu Pocket Edition z třetí, ale teda z druhé série. Mohl bys mi uhnout, nebo tě mám jako zabít? Nedal jsi mi jenom možnost. Dlouho jsem nehrál a vám se to asi očividně nelíbilo, že jsem dlouho nehrál, sakra. Tady mám kovárničku. Tady mám ještě truhlu. To je takový tohleto. Takový menší rozlučkový. Proč rozlučkový, vám řeknu za chvíli. Jenom zabiju zombíka, creeper. Nechám bouchnout, boom, udělej. Udělej boom, no. Je to tak těžký udělat boom. Protože jsem se rozhodl ukončit tuto sérii a je to z důvodu, že už nevím, co bych mohl dělat, obnovit sérii už nechci, takže uvidíme se za nějakou dobu u třetí série z Minecraftu Pocket Edition. Když vás třeba chcete vidět první sérii, není problém, koukejte se na můj kanál a tam uvidíte novou sérii. Babi, co to bylo za chlápka?